Tak už tam svítí sluníčko, ale ráno bylo minus 5. Přijel jsem ke králíkům, krmím. Pak koukám, že ta Angelika novozelandská, že tam má všude chlupy. Tak jsem se teda posvítil a našel jsem zase jedno mládě před kotištěm. Pak vám tam střihnu, co jsem točil ráno. A teď se jdu podívat, ale já jsem tady byl teďka, jak jsem přijel na skutru zpátky, tak jsem tady byl rychle podívat a přijdou mi, že jsou... Narodili se jenom 4. Jedno před... Jedno bylo před kotištěm a druhý ve vnitři, další 3 v kotišti, ale jedno bylo zase mimo hnízdo. V tom hnízdě 2, tak každý jinde. Tak se dám všechny dohromady. Ale... Co jsem teďka koukal, tak jsou docela studený, tak teďka se jdu koukout. Pohřál jsem si ruce trochu, abych to cítil, protože jsem měl vymrzí ruce ze skutru. A teď se jdu teda podívat, jak to tam je. Bohužel, jako loni, jeden tady je mrtvý venku. Tak teď se jdu kouknu ještě dovnitř, jestli ty jsou všichni v pořádku. Největší zima, co teďka v poslední době byla. Tohle bylo tady mimo, tohle to bylo úplně mimo a tohle je jediný. Takže 3. A nevím, jestli přijde, že jenom jedno, nebo jak to bude. Tak tady zkusím co nejlíp přikrejt. Ale tady je ještě jedno. Pojď k ostatní, brdělo. Tady jsou 4 teďka, jsem tady našel. Tam to vypadalo, co jsem našel mimo, tak vypadalo, že se ještě hejbe. Tak ho tady nechám s nima, jestli se ještě ohřeje. Tady jsou 4, ale živý, 100% živý jsou jenom 2. Tak oni odpoledne, až přijdu po práci. Jak se na to dá, drobci? Jestli tam něco vidíte, ale tady jsou 4. A jsou teda úplně zmrzlí. Tohle je úplně ledový. To je ráno tak úplně ledový taky. Taky úplně ledový. To srsti tady má dost, já jsem je ráno zahrabal. Máme se to vidět. Jsem vzal ostřiňák. Nejsou tuhý, ale prostě to mi nepřijde. Jsou úplně ledový.
To je to máma pro... Ačka, kde to je? To je noc. Tady máme díru v hlavě, ten chudák. To nevím, jestli ona jim něco udělala ještě. Nevím, jestli něco vidíte na tom. No to asi nezaostří. Nějak. A tady prostě má... Teď to zaostří asi. Tady má díru v hlavě. Tohle mládě. Tyhle už asi nezachráníme. Tak se těším na první mláďata letošního roku. A dopadlo to hůř, než jsem čekal. 4 mláďata a na odpoledne všechny mrtví. Nevím jak to. Dvakrát odchovala úplně bez problému. A teď takhle. Jedno světlonky, 3 tmavý. 4 pryč. Jedno nějakou prokouslou hlavu. Tak teď nevím, no úplně, nadšený z toho nejste, nebo to se nedá říct, jestli nadšenost nebo ne, to je prostě takový... Člověk se těší na ty mláďata, že budou, že si bude zase mít s tím hrát. Konečně se naroděj a prd. Četl jsem, že některý chovatelé se jim tohle se stane, že hnedka sami si připustit znova. A to já určitě dělat nebudu. A to, když to vezmu loni, tak vždycky to kotiště bylo úplně narvaný s synem. A teďka to má vlastně ve synu úplně prázdný. To má třetinu toho než normálně. A přitom syna, aby se tam docpala, tak syna to má furt dost. Komu se říct, že mi to je fakt hodně líto. Chudáci malý. Přesně, kdyby to bylo v neděli, tak bych je mohl vzít třeba nahoru a zahřát jako doma normálně. Mám vyřívanou desku na ty kuřata, tak bych mohl používat na tyhle prcky, že bych je dal seno a na to tyhle ty malý. Tak to je dost mrzuté. Tak budu doufat, že druhá samice, tahleta, to zvládne líp. Tam měla loni myslím 7 poprvé, úplně první hnízdo 7 a pak jich měla 12. Tak to je myslím ještě, no. Teď tady vrátím kotiště nahoru, to už je jedno, tady tam můžu nechat na furt. A zkusím pár dní počkat a pak já se přepustím. Zkusím zeptat ještě na Facebooku zkušenějších chovatelů, jak na tom jsou, nebo co oni dělají, když se jim tohle stane. A jinak, bohužel no. Budu čekat, zítra pozítří by měla porodit druhá. Taky nahoře ta Angelika, tak normálně rodí den dva po týdenství, protože má 8-10 mladých, teďka že měla 4, tak asi porodila dřív. A nevím, jestli něco se stalo přes zimu, že je na tom takhle. Ale velký zklamání, no. Tak je to tam vrátit a budu doufat.